Městská policie v Rožnově pod Radhoštěm slaví 20. výročí. Založena byla 1. listopadu roku 1993. Tehdy ji tvořilo 10 strážníků. Začínali v malé místnosti na městském úřadě, potom se přestěhovali za Bečvu do místnosti, teď je tam byla tam pizzerie, teď je tam nějaký bufet. A nakonec jsme se přestěhovali tady do stávající budovy bývalé RGV. 20. výročí se strážníci rozhodli oslavit spolu s širokou veřejností. Pro všechny zájemce připravili den otevřených dveří. To znamená, že se můžou podívat na naše vybavení, jak ať je to jako kamerový systém, vozidla, vybavení, které strážníci nosí u sebe nebo používají při kontrolách. K vidění bude také bohatá sbírka sportovních trofejí, které za 20 let rožnovští strážníci získali v domácích i zahraničních turnajích. Předpokládáme, že velký zájem malých dětí bude především o auta, o výstroj, o výzbroj městské policie, to znamená, že se podívají, co strážníci používají při své denní činnosti, případně při zákrocích proti těm, kteří přestupují zákon či přestupky. No a v každém případě předpokládáme, že těm malým návštěvníkům také dáme malý dárek, který si sebou na památku toho dne otevřených dveří a 20. výročí založení města pod Rožnov budou moci odnést. Na den otevřených dveří můžete vyrazit v pátek 1. listopadu. Dveře služebny městské policie na Čechově ulici budou otevřeny od 13 do 19 hodin.